pobočku sledovali, jak to tam vypadá, jestli by se třeba mohli mísit na tou startovní lineu a hned co čerti odešli, už jsou tam, dívejte na to. Čerti, necháte to jenom tak, necháte jich, čerti, necháte jich vystartovat. Závodnice na místa, připravte se. Pozor! A nechali! Čerti se sudašovi hodně!